Řeka Morava, Hanušovice, po 3 hodinách odpočinku jízdy ve vlaku nás čeká krásné pádlování na jich za slunce. Vypluli jsme z Hanušovic, voda krásně teče. Je tam nějaký bordel přede mnou, musím končit, natáčem. Morava tady na horním toku pod Hanušovicemi, krásná, rychlá, pěkně teče, jara mizí přede mnou. Já jsem tady na průzkumu, když jsem plul kolikrát po Dunaji, mi se tam vzalo tolik vody. Musím končit, zase nějaký kamen. Krásně se to pluje. Akorát postavit se nedovolím, občas drncnu ostrama o kamen. No, plujeme pro osvíbené řece. Taková idylka pro důchodce. Důchodci na vodě, hurá! Konečně se vypadli ze sídliště. Teď do tebe drcnu. Co máš na pití? Kdyby ty mobily nebyly, čím bychom filmovali? Voda je chytrá, vede si mě, kudy potřebuji. Se to dá řídit i nakláněním. Natlačím, kam potřebuju. Kamera proti kameře. Hazar! Jedu, jedu! Tady to klidnější nebude. To až u Hodonína. Jak to pěkně šplouchá. První úsek plavby byl krásný k jezu Bohodíkově. Jsou trošku mokrý. Vypral jsem si kraťase. A jinak je to dobré. Jen to přenést. Odpočinek. Tady je lodivod moravský. Tvoje slipy neviděli od Vánoc a podát. A teď jo, teď jich viděli. Čistá voda, krásná. Za hodinu svižné plavby máme za sebou 7 km. Jsme pod jezem Bohodíkov, pokračujeme dál. Starý Škaredý most. Tak si to tady svištíme. Té, kurňa, není jak v důchodě. Život začíná v důchodu. Nemusím chodit do práce, jenom se flákám. Je Alojzov. Je suchý. Všechnu vodu vzala tady elektrárna. No a dál už to hrne krásně. Tady je vracák, to nevím, jak si s ním porvem, ale pochyčíme. Gumotex, tomu se říkalo gumosex. Místo, aby lepili pořádně lodě, tak sexovali v pracovní době. A to tak vypadá. Musí pořád pumpovat. Tady toto. Hardboard. Nemusím pumpovat týden.
No, zase se z toho stává olej. Vypadá to, že tu bude někde jes. Musím mrknout na mapu. Jes Ruda na Moravě. Krásně hučí. To by se skákalo. Tady teče Mini Morava. Je to krásně přemyslí tady lesem. Tady krásný železný most. Ještě lítovaný. A jedu do nějakých sraček. No já rady spádluji, tak mě ujede. Ale my na sebe čekáme. No právě. Je z Bartoňov. Počkám na Jaru, on je odvážný, on to sjede. No, úplně elegantně to si jel. Pokračujeme v plavbě. Já tě doženu. Hlavně, že ses nepřekotil. Nevadí. Jedeme dál. Mám jet ještě jednu. Ne, no já už to nebudu točit. Teď je tady taky krásný strom. Musím ho nějak překonat. Raději počkej v první zatáčce, já nevím, jak to zvládnu. Menší překážková dráha. Tak, jste to zvládli. Háhou spory nad pivo. Další zábavný jez. Jara to sjede. No krásně. Krásně to sjede. Borec, borec. Ledoborec. Vál dál. Doženu tě. To jsou peři. Hej divočina, to je divočina, nazdar. Zvědavý se. A ta panoramata, krásný les vystřídala industriální zákoutí. Na pravoboku fabrika, na levoboku fabrika. Jara se řítí zezadu. Tady už to vypadá na nějakou regulaci, je čas najít hospodu. To byla jízda, to byla jízda. Já jsem nemohl najít místo, kde tě budu čekat. Tyjo, to je cvrko, to je něco jiného než dia u lednice. Objednej dvě piva v první hospodě. Další zábavný je Chromeč. Doufám, že poslední. Se těším do hospody. No, tady už Morava teče. Jak dýje u Břeclavy. To postřelmova už to bude rukama vydrané. No a tak tady nám krásně kvetou stromy. U tohoto jsem stihl nabrzdit. Vytasit mobil. Tak už je skokvět, vlastně to nekam žene. Takové hezké místo nám tady povodí Moravy nachystalo. Jedině hardware store by to zdolal. Tak zábavný úsek, skládáme s tromama, jsme zdolali. Pokračujeme v plavbě. Tak Val, já jdu za tebou. Zasloužené pivo. Nádražní hospodka postřelba. Potom dnešní sprint.